vlastně je naše práce, jo? Tady celý ten nárazník. Virtuální realita, blikající světlomety, robotická ramena. Fakulta strojního inženýrství Vysokého učení technického v Brně hostila jubilejní 20. ročník Dne firem. Akce cílila zejména na absolventy studijních programů fakulty, kteří zde měli možnost navázat kontakt s budoucími zaměstnavateli. Tak já momentálně studuju mechatroniku tady na strojní fakultě a už vlastně dělám bakalářku. A po bakalářce jsem si chtěl najít už nějakou práci v oboru, takže jsem si chtěl tady najít, co vlastně nabízí trh, kde bych se tam mohl uplatnit. Letos jsme máme 53 firem a ještě se musela na poslední chvíli některé firmy bohužel odříci, protože kapacita na fakulty už nestačí. Své informační a diskuzní stánky vystavili v prostorách fakulty jak mezinárodní, tak i české a malé domácí firmy. Stánky se nenacházely pouze uvnitř budovy. Jedna z firem lákala návštěvníky a studenty na přistavený přívěs s hudbou před budovou fakulty. Nám se v naší firmě nejvíce osvědčilo to, že je nejlépe se osobně setkávat s těmi lidmi. Proto bereme na tyto studentské akce naše zaměstnance z různých míst, z různých oborů a věříme v to, že to osobní setkání s tím studentem je i pro toho studenta potom největším zážitkem a motivací se o naši firmu začít zajímat. Podle zástupců firem se studenti nejčastěji ptali na benefity, peníze nebo pracovní dobu. Prostisk TV, Andrea Holešová a Jiří Macháň.